Jo, no tak kámo, já vás zdravím. Wow, wow. Fuck každý snitch. Jo, fuck každý fízl. Jo, fuck každý fízl. Jo, fuck každý snitch. Karlo. Policejní mák můžu jebat benga, alkopsat, bastard. Nepokřuje esa, ty jsi vyjebaný snitch. Já za to vyjebal tu tvoji bitch, já. Fuck každý fízl, zase se líznou, pálím jenom top grass. Ty jsi jen upičovaný fast. Fuck do police, každý fízl je bitch, já prosím svůj názor. Nesedím se za to, na krku mám zlato a v plicích mám Mary Jane, hulím strašný štron. Za dnešek už jsem spal snad celý strom, zkouřenej jsem a píšu tyhle bars. Každý mi říká dobrý deal, milí, vidíme se zas. Ty vybrdaná čuko, tak tady máš, a to nemluvím ani o to zmrdovi, ano vyjebaný udavač. Tepláky, co kroutí se, ale prej nemá rád feťáky, kámo, ty jsi mrtká, jsi jenom udavač, už je to nějaký pátek, co říkal, že mě pasne, ať mě moc nesere, nebo bude zakopaný v lese. Kdyby to jen šlo se vrátit zpátky časem, tak mu nechráním prdel a dám mu dalších 20, more, ty jsi fracek, úplně by si zasloužil nejen pár facek, bitch, no tak nebreč. Nikdo z nás to nemá v životě lehký a to ne, že nežijem normální životy. To jediný, kámo, co nám tady chybí, ale nestydím se za to, že jsme jiný. Nezajímá mě nějaký huby křivý, mezi tím, co hledá svoji starou, tak ona mi dělá striptease a more kvůli má to, nejsem hippie, mě nebavěj ty vaše keci křivý, wow, nazar, já jsem milý, wow. Natočíme video.